Já se z něj stanu dirigentem. A budu vlastně tím, jak budu ukazovat, tak budu určovat toho, kdo vypráví. Tak někdo nově přichozí, tady když tak je místo spousta na zemi. Tady je ideální prostor, jo, můžete se usadit, vítáme vás tady. Tak, to bylo tak neuvítanou. Pokud by někdo chtěl tady zaujmout ty první řady, tak budeme stále rádi. A my budeme pokračovat dál v show. Takže, já... To nebyl Adam. Aha, to jsi byl ty? Ne, nebyl. Výjimečně to. Nevěřím ti, ty na těch klávesách dokážeš vykouzlit všechny zvuky. Ale jsem to takhle já, pravda. Dobře, takže dobrý upozornění, pokud máte nějaký mobilní telefony nebo něco takového, tak si to prosím vás stište. Tak. A my budeme pokračovat. Nyní budou hráči vyprávět na vaše téma, teď už tam budete mít svůj. To je zvenku zvonek. Tak. Dobře. Tak, hráči budou vyprávět na vaše téma a bude vyprávět, pokračovat ve vyprávění právě ten hráč, na který bude vyprávět. Takže poprosil bych pět hráčů. Tak, aby si vstoupili takhle do řady, čtyři, pět, nádhera. A chtěl bych od vás téma, který se bude vinout tady tím příběhem. Dvojslovný téma. Jo, zkuste třeba přídavný jméno. Jaký vás napadá přídavný jméno? Kouzelný. Tak, podstatný jméno. Podstatný. Ryba. Tak, kouzelná ryba. Máme téma. Geniální. Kouzelná ryba nebo kouzelný traktor. Je to těžký dilema. No a právě o tom máme tady vás. Takže, kdo si přeje vidět kouzelnou rybu? Zvedněte ruku. Kdo si přeje vidět kouzelný traktor? Zvedněte ruku. A kouzelný traktor to převáží. Téma kouzelný traktor. A teď bych od vás chtěl slyšet pět povolání. Každému hráči zadáme jedno z povolání a oni budou vyprávět vlastně za to povolání. Abyste, jo, to jim trochu určí jejich, dejme tomu, vystupování, charakter. Takže pojďme pět povolání, klidně i bizarní povolání. Ryba. Fajn. Rybák. Petr bude rybář. Dráteník. Pojďme, jo, dráteník. Přemýšlím, co je pro ně typický. Pojďme něco, jako co má typický nějaký projevy. Masa. Rada. Co? Rada. Rada, nějaký hodnostář. Hodnostář. Ano. Tak. Pojďme dál. Masér. Nemusel jsem dlouho přemýšlet. Pojďme dál. Spalovač pneumatik. Spalovač pneumatik. Ještě něco máme konkurenčního? Lovec skloní Vláďa. Nejlepší. Lovec skloní Vláďa. A poslední potřebujeme pro dámu. Noční sociální pracovnice. Takže chceme noční sociální pracovnici. Kdo chce noční sociální pracovnici, ať zvedne ruku. Takže já si předně dokonce i kleknu. Takže máme téma kouzelný traktor, že ano. A uvidíme, kam se na ten pop příběh bude vyvíjet. Než si ještě zopakujeme jednotlivá povolání. Masér. Noční sociální pracovnice. Rybář. Lovec tuleních mláďat. Rada. Kouzelný traktor. Bylo to před briefingem. A já jsem si zrovna pokapal kravatu kečupem. Podíval jsem se na tu pustinu kolem a viděl jsem v tom potenciál pro lov ryb. Zahledla jsem ráno mistra Radu, když ode mě odcházel. Byl celý roztržitý.
vyprávíme za jednu postavu, takže pokud na začátku začali jsme na pustině, tak jsme pořád jedna postava. Takže pravděpodobně vyprávíme za ženu. Tak. Ten den jsem ale neměla žádný úlovek. Vracela jsem se domů s prázdnou. Což mě velice štvalo, protože jsem neměla na nový kožíšek. Kde já ty tulení mláďátka ulovím? Až je najdu, tak je pořádně promnu. Protože jen pořádně promnutý tuleň vyšroubuje ceny akcí do nebe. A konečně budou tak drahý, že všechny ty svoje kabelky prodám a ještě na tom zbohatnu. Miluju svoje kabelky a miluju ty tuleně. Jak ty jejich kožíšky hřejou a hřejou. Když se mi zapletou do sítí. Tak je obalím svým tělem, abych je pěkně ohřál a byly pěkně namazané. Tak to mám rád. I přes tuto vzrušující představu jsem se nemohl zbavit rozčarování nad tím, že mám stále pokydanou tu kravatu. Tak zkusíme tady ten problém vyřešit nějak. Můj zázračný azuritový prostředek vyřeší každou skvrnu. Zvlášť drobnou. Já se rozprostírá v oceánu a taky to na mé kravatě samozřejmě. A budu konečně krásná a budu moct vyjít i z téhle pustiny někam do města a předvést ty svoje kožíšky, které bílé a žluté. Všechny skvrny jsou špatné, ale jen znám jediný přípravek a to je olej mastný jako nikdo předtím. Tak fajn, zjistili jsme, jak se srnil veškeré skvrny, pojďte, jsme potřebovali.